stolu zatím hraje opravdu výborně. Právě ten střed stolu je achillovou patou každého obranáře. Musí se rozmyslet, jestli tam půjde forehandem, backhandem. Pak se často nestihne správně postavit, ale podívejte se na tu nádheru. Další parádní výměna. Stanislav Kučera z ní má velkou radost. Tohle byly nádherné údery Stanislava Kučery. Čekat nejenom volný kratší topspin, ale musí být připravený i na to zrychlení. Takže jako nějaká taktická vložka, je to určitě dobrý. Stanislav Kučera teď na straně. Já si myslím, že by to mohl aspoň jako vyzkoušet. No, Kučera chce zřejmě porazit před forehand. Tohle nešlo vytáhnout. Pořádá se servisem svého soupeře. Hm. 3% vítězství z celkového počtu 9 zápasů vyhrál pouze 3. No a když prohrával už 0-2 na sety, tak se mu to nepodařilo otočit ani jednou. To se stalo. Přecházet, ale je pravda, že tím zatím udělal nejvíc bodů. V minulém setu fakt asi 4 body. A teď ukázal velmi rychlé nohy. Tímhle se opravdu nedá nic dělat. Dneska těch prasátek je poměrně hodně. Tak teď se tím Stanislav Kučera bavil. Kučera začal hrát. Zmiňovali ty statistické anomálie, tak tu máme ještě jednu, ale to až potom, co si HB Ostrov odsud odvést body. Že tady má jí takové vysoké stropy. No, teď si myslím, že si Gavlas trochu odechl. Protože se jdou opravdu 2 názory a za tu minutu není moc prostor pro toho hráče v tom stresu to vyhodnotit. Prohrával, tak zápas ještě nevyhrál. Děje se tak, Tomáš Stregler vítězí 11-7, celkově 3-1 v této nádherné dvouhře.